něco speciálního. Víte, že já jsem Gojo a Yuji z Jujutsu Kaisen. Mám jenom skin z anime a teďka je čas mít můj vlastní skin. Avatar. Dobrý den, dámy a pánové. Takže dneska budeme dělat něco speciálního, jak jste slyšeli. Uděláme si jiný avatar, protože když se podíváte tady, ty avatary, jenom seka. Jenom řeknu, že já tam mám Yuji a Gojo, to na jakby skiny. No a oni jsou v Jujutsu Kaisen. Takže teďka si udělám můj vlastní, protože jako, víte, co myslím, ne. Takže jdeme na to. Tak jo, prvně se musíme podívat na avatary, jestli tam bude něco dobré. A máme 323 to Robuxu, takže jdeme na to. Omnimark, divné. Cute boy. Nevypadá tak dobře, ale ne, jenom 50. Ne. To bude úplně snadné teďka. No tak body. Dáme. Co tady je? Full bodies. Jenom 35. Musí to vezmout. 30 000 jenom pro brýle? Tak to je moc. Gojo katana. Gojo má katana. Divná. Tak jo. Proč tady je jenom Jujutsu Kaisen? Jediné, co tady je Jujutsu Kaisen. Michael Jackson. A ryba Michael Jackson. Tak jo, nic tady není. Takže podíváme se na to. Takže tady jsou už jaké dobré. To asi třeba vezmu. Vypadá to na mě dobře. Ještě nevím. Já musím něco dobré vezmout. Počkej, jaký styl chci mít? Počkej, tady něco napíšu. Jenom nad Jujutsu Kaisen, takže tady nebude Jujutsu Kaisen. A dnes to nad Jujutsu Kaisen. Tak. A tady je Jujutsu Kaisen. Já jsem řekl ne. Daj si srandu. Nechci mít anime. Ty vole. To je dobře. Tak. Jo, musíme ještě něco najít. Red anime. Mám si to vezmout. Třeba, já si jenom si vezmu anime boy. To je dobré, ne? Anime boy.
Anime Vo. Anime Boy. Tak. Anime Vo. Jo, čekáme. Počkat, potřebujeme. Tohle vypadá dobře. Takže hlavy, tak. Rychle. Takže jdeme na to. Tak jo. Musíme čekat. Dobré. Všechno je tady 50. Tak si vezmu 50. Pro tohle na mě dobře. To není. Třeba tohle. Athletic body. Beauty. Jak si můžu dát pryč tu hlavu? Počkat, já můžu být malý. Proč to seká? Počkat. Ještě trochu tohle, no. Tak. A teďka musíme jenom... Počkat, já si dám nějaký jiný skin. Ať se mohu tam dát ten... Něco Anime Boy. Tak jo, takže teďka máme Green Bean. Podíváme, jestli to bude fungovat. Tak. Tady Anime Vo. Teď jo, hlavy. A teďka třeba... takhle vypadá dobře. Co? Jak to můžu dát pryč? Počkat. Ať musíme si vezmout další. Nebo zkusím. Počkat. Co je tohle? Můžu? Ty vole. Tak další musíme vezmout. Já vím, že takový bude fungovat. Takže tak, Anime Vo. Tak. Hlavy. Tak. Jo. Jaký si vezmu? Počkat, kde to bylo? Halo? Takže musíme jít tak, nahoru a dolů. Třeba tohle si vezmu. Yes! 50. Bum. Hotovo. Teď jo. Asi ty vlasy budou takové. Teďka tak. What the fuck? Halo?
Okay, divná. Bože, kde mám tu lavu? Já jsem skam. To je skam, ne? To bylo skam? OK. Takže nemůžu si dát něco pryč. Mám to vůbec koupené, ne? Počkat, se podívám. Takže jsem měl 323 a teďka mám 273. Takže jsem si to koupil. Takže teďka musíme jenom si vezmout tričko. Jenom 5. Já nechci být Spider-Man. Tak jo. Spretelus. Počkat. Michael Jackson. To není Michael Jackson. To co? Co se stalo? Marketplace. Terno. 5. Michael Jackson. To je zdarma, takže já si to vezmu. Tak. Bum. Co se děje? Tak jenom takhle. Tak. A teďka tak. Teplaky. Co si dáme? Halo. Proč tady jsou taková? Já chci normální. Co to? Tak jo. Takže Itadori. Joj. Tak jo, konečně jsem našel jaké tohle. Tak co? Tak. Co to je? Počkej, tohle musím si savenout. Tak, asi tohle je náš skin asi. I nejde udělat jiný skin, no tak. Nebo budu jiný. Tak jo, takže já jsem si udělal vezmu takový skin. Jaké fanoušky? Jo, já jsem Cetrix 685. Nevím, jestli znáte ProLike, takového youtubera. On mě hacknul, protože něco nemůžu říct. No a jakoby hacknul na YouTube, že nemůžu mít ten Cetrix 685 účet. Vypadá to takhle, ten účet. No, takže mám takový skin. Když se vám takhle líbilo, tak dejte like a odběr a